OK, vítejte naše vrát. Dneska tady máme první hry s Gromem. Myslím si, že si ho rovnou můžeme selectnout. Máme na něho velký quest, že máme vyhrát 10 her s ním a dostaneme za to 1000 tokenů. Vy jste mi psal, že prý i zítra free gift, což mě popravdě překvapilo hodně. A už vám v tomto videu řeknu, že asi v tom případě očekávejte video o free megaboxech, protože psali jste mi, že jsou free megaboxy, jakoby zítra až po novém roce. Protože teďka já jakoby, pokud mě sledujete na IG, víte, že já jsem v Asku říkal, že prostě jakoby nevím, co chci, že jediná, co jsem chtěl, tak byla FIFA 22, kterou jsem jako neříkal, že ne. Jenže já jsem ji nakonec dostal. Včera jsem ji hrál až do půlnoci a jakoby dneska ráno jsem ji taky hrál, prostě ve zkratce. Strašně mě začala bavit ta FIFA. Do toho za chvíli jedu pryč. A do toho potřebuji, jelikož jsem stále nezačal, potřebuji udělat tu reakci na vaše videa. Protože to má být silvestrovský speciál a já v pondělí jedu pryč. V pondělí ráno. Nicméně, když jsem tady v tom shopu, tak tady koupím ty pavry na toho Groma. A unlockneme eventy. Asi půjdem Feast or Famine, jakoby showdown, prostě ve zkratce, hej. Já mám quest na duo. Aha, zajímavé. Roupas už mám, takže to je to hlavní, asi to plnit nemusím, když teď stejně budu pryč, takže stejně o většinu questu přijdu. Ona pořád je ta challenge, ještě 2 dny, lolec. Ok, jdeme na to, ok. Grom mi strašně připomíná takovou kombinací brawlerů Squeaka a Sprouta. Že hází jako Sprout, nebo prostě připomíná mi Sprouta a hází to, co Squeak. Oh, to dává i jakoby knockback, jo. Jako poprvé se mi s ním zatím nehraje vůbec dobře. What? Jenom se jmenuji slepej, ale seriózně jsem si toho týpka absolutně nevšim. Pogchamp, nl, agelo, kamo, never lose účet, kamo. Týpek, který určitě neprohrává. Jako to je asi spíš nějaký e-sport, ale i tak je to celkem funny. Ne, jak? Jak? Kamo, tohle není možný, actually. A počkej, teď? Yes, kámo. Ale laguje se Wi-Fi, kámo. Trochu lagy mám. Tak doufám, že to nebude takový extrém, jako to byl ráno u free gift videa. Kámo, dobrý, zabil jsem ho, ale nebudu říkat, že mě to neštve, ta Wi-Fi. To já jsem ještě uvažoval, že bychom na tuto video zahráli nějakou challenge. Asi těžko. Nesympatický brawler zatím. Zatím se mi moc nelíbí. Kámo, jak pozdě doletěla ta střela? Oh, on tu zrovna je. Lol. No a kámo, tu jsou všude Gromové teďka. Nelíbí se mi ten brawler zatím moc. Za prvé je to jakoby, já nevím, jak to mám říct, prostě je to, jak se to jmenuje, ty vole, jak je Dynamite Tick a Barley. A jakoby dá se říct, že i Sprout, když se do toho neřadí, což mám pocit, že tady ten se do toho taky neřadí, ale prostě, jo, Thrower, prostě to je Thrower, ok, a nezajímá mě, jestli se tak řadí nebo ne. Pojď, prosím, prosím, come on, pojď, kamo, jak tohle přežil? Dobrý. A ty lagy jsou jakoby otřesný. Ok, doufám, že v tom křoví už nikdo není. Tam je Low. Ta Tomar 753. Tomar 753 je frajer, to znamená, zabijeme toho Groma, protože Grom už takovej frajer není. Ale ne, on zabil Tomara. To nena, si to dovolil. Hodíme tam ultinu a zabijem ho, let's go, první win s Gromem. Možná zkusíme pak nějakou 3v3. Ale tu možná to i budou map. A nebo vyfinou, že jo? Jakoby nedaří se mi s ním zatím úplně, ani se mi s ním dobře nehraje, ale jakoby mě se moc dobře nehraje s nikým, když se mi zrovna laguje vyfina, jo? Ne, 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 je. Dobrý, a on mě netrefí. Já vím, jak on střílí teďka, jsem se to trochu naučil za tu dobu, co o mě střílel. A věděl jsem, že takhle neměl skoro šanci mě trefit, já jsem věděl, že jsem mrtvej prostě. Ta ulti je šíleně opa. Jdeme 3v3, na ten showdown nebude dobrý. Nemám z toho brawlera vůbec dobrý pocit zatím. Jak jsem na to říkal v tom videu, co jsem točil ráno, já jsem actually měl si přát pod stromeček novou Wi-Finu. Fakt jako, mě to nenapadlo ani prostě. Až teďka, když je po, tak mě prostě napadlo, že to je jakoby fakt, já jsem říkal, že v Asku, že mi nechybí jako momentálně nic a že všechno, co bych chtěl, tak mám a až po dotočení Asku, nebo jak byla přečeno po skončení Vánoc, mi došlo, že vlastně mi chybí Wi-Fi, že jo? Dobrá, kvalitní.
díky které bych třeba mohl streamovat nebo tak. Což já nemůžu a streamy jsou strašně fajn, ale ono prostě, když jsme na Wi-Fi 2 a já jdu streamovat, tak už to jsou lagy jako prase. A i když jsem na Wi-Fi sám, tak to jsou prostě lagy jako prase. Když teda streamuju, že jo. To je strašně nic moc brawler, ale zatím já s ním ani neumím totálně ještě. Takže jakoby dává to smysl a myslím si, že jak na to koukám, tohle je brawler, s kterým se ani nenaučím. To je úplně strašný tohle. Aspoň ten goal, no. Aspoň ten quest, abych dokonce season splnil, ale jakoby ten brawler sám osobně se mi nelíbí, ty vole. Celá upřímně, kdyby jsem měl teďka dělat to 50 nejoblíbenějších brawlerů, tak poslední, že ho skončil, myslím, Mr. P a Ruffs. S Ruffsem jsem celkem hrál v poslední době, neoblíbil jsem se ho nějak šíleně moc, ale jakoby trochu jsem s ním hrál. A Mr. P není už tak strašný. Uvažuji, jestli by tento brawler reálně nebyl poslední. Jakoby bez srandy teďka. Že to fakt neříkám proto, protože se mi s ním nedáří a snažím se to nějak zakrýt nebo co. Protože actually se mi s ním nehraje dobře. A fakt to je možná momentálně můj nejméně oblíbený brawler, ale taky hraju s ním čtvrtou hru nebo kolikátou, takže jako ještě aby byl můj nejoblíbenější, že jo. Příští Vánoce, ne, kam Vánoce jsou pozdě, kámo, za 364 dnů jsou Vánoce actually. Streamy jsou strašně fajn věc. Ale když na tom, když máte na prd Wi-Finu, tak je to takový, že špatný. Já si nedovedu představit, že bych prostě za rok 2022 třeba nestreamoval ani jednou. My jak budeme mít ten nový server, já jsem chtěl streamovat třeba na Trovu, jo, protože Trova je strašně fajn, ok. Ale prostě s lagama to nepůjde, kámo, to je úplně jedno, jestli streamuji na Twitchi, na Facebooku nebo na YouTube, ty vole. Prostě to jsou lagy jako prase, když mám na prd Wi-Finu. Já se nechci stěžovat na mojí Wi-Finu, já nevím, proč se tak seká. Já nevím, jestli jenom Bravka je tak náročný, nebo Minecraft, že nevěřím tomu, že to, že i když já jsem sám doma actually a zapnu stream a nemusím tam nic dělat a laguje se to jako prase, tak je to prostě takový... Trošku mi to nesedí, OK. Ne, to netrefil, aha. Ulti tady, OK, to bylo OP celkem. Takže, máme tady další win a já nevím, jestli bych to už neukončil, jste tady měli asi hodně střihů, ale já jakoby budu k vám upřímný, tohle video mě už absolutně nebaví, protože absolutně mě nebaví hrát s tímto brawlerem. Nicméně jsme ještě splnili pátý big box. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud je, tak určitě dejte like, pokud jste tady nový, dejte odběr, sdílejte, já se loučím a u dalšího videa čus.